Jsou typy nožů, ke kterým si člověk musí najít cestu. Nejdřív jsem nechápal vůbec, že si tohle to někdo pořídí. Připadalo mi to divný. Dneska mám chuť si to koupit ve všech provedeních, ve kterých se to prodává, protože mi to přijde strašně sympatický a pěkný. Tahle ta dýka. Klasická. U tohohle nože samozřejmě kromě D2 jsou nádherné střenky dřevěný. Krásné provedení od Queen Cutlery. Já si určitě jednou takovýhle nůž pořídím jenom tak pro radost. Protože to je nádhera.